Dobrý den, já jsem Jana Dostálová a chci vám nabídnout cvik na uvolnění krční páteře. Musíme si sednout pěkně vzpřímeně a první si vyzkoušíme, jak se nám ta páteř hýbe. Úplně uvolněně skloníme hlavu a vrátíme zpátky a zároveň si uvědomíme, kam až ten pohyb šel. Pak otočíme hlavu doprava, otočíme hlavu doleva, zase si uvědomíme, na kterou stranu to šlo hůř a provedeme úklon doprava i doleva a znovu si uvědomíme, která strana nám víc vázla. Nyní vám ten cvik ukážu z boku, abyste přesně věděli, jak postupovat. Musíme u toho sedět pěkně vzpřímeně, protože je důležité postavení celé páteře. Nyní budeme zasouvat hlavu dozadu. Souvnu, uvolnu. Souvnu, uvolnu. Tento pohyb dělám 10krát za sebou. Teď to můžeme nějak zkrátit. Tak. A po tomto cviku si znovu zkusíme, jak se zlepšila hybnost celé krční páteře. Znovu jednou skloním hlavu a zároveň zjišťuji, že třeba ten pohyb jde volněji nebo víc. Zkusím zase provést otáčení doprava a doleva. Znovu porovnávám nynější pohyb s předcházejícím a provedu úklon a znovu si uvědomím, která ta strana mi jde volněji. Takto postupuji jednou za 2 hodiny a zároveň tím se mi zlepšuje jednak postavení celé krční páteře, jednak se vymění hybnost páteře, ale zároveň i bolest, která vychází z této oblasti a která je kolikrát příčinou bolestí hlavy nebo i brnění do rukou, tímto cvikem můžete ovlivnit.